je běh v lese s mapou. Člověk dostane mapu s kontrolama a jeho úkolem je oběhnout to za co nejkratší čas. Tak orienták je sport, který spojuje jednak běhání v lese, ale i orientaci v mapě a je to takový multifunkční, že vlastně zapojíš jednak svoji hlavu, ale i svoje nohy. Kdo může běhat orienták? Úplně každý. Můžou běhat i úplně malinký děti, ale můžou běhat i starší lidi. Je to takový rodinný sport. No, já jsem šel tady někde od týdle nebo od týdle. Co tě nejvíc baví na orientáku? Na orientáku mě nejvíc baví to, že tam běhám a procvičuju si orientaci v lese a s mapou. Baví mě, že jsem v lese, že jsem tam sama a že řeším nějaký problém. Na závodech v orientáku se těším na setkání s kamarádama, na zážitky v lese, na to, že si zamakám v lese, že budu mít pořád co řešit a je to hezky strávený čas. Co se všechno běhá za tratě v orientáku? Běhá se sprint, klasika a krátká trať. Sprint se běží ve městě a je krátkej a rychlej. Krátká trať se běží v lese a je to kratší než dlouhá trať. Klasika se běží v lese a je nejdelší trať. Daná disciplína. Nejradši mám krátké tratě. Rychle to ubíhá, je tam hodně kontrol, je pořád co řešit. Pánek Václav Cícha. Běhejte orienták! Juhu!